Všechny. Dneska si uděláme reakci na Prozkoumal jsem to nejhorší město v Česku. Od Lukoma. Zdravím Lukoma. Zajímá mě, jaký to bude a doufám, že to bude dobrý, protože vím, že to první bude špatný. A už je to tady. Takže je to Karviná. No, to bych neřekl. Karviná je za mě velice dobré město. Nechápu, kdo ho nemá rád. První test, se kterým Karvinou prozkoušíme, je taky test s tím vlastně falešným iPhonem. Možná to vypadá jako reálný iPhone, ale doopravdy tak tohle je rozflákaný Samsung. Já teďka budu udělat Elektra. Výjdu z něj, omylem mi tady ten telefon spadne z kapsy a uvidíme, jestli někdo ukradne, nebo jestli ho třeba půjde vrátit zpátky. Já budu vrátit, já bych ho šel vrátit prostě, jakože. No a pak už jen stačilo čekat. Ten to chce. No, podívej se na to. Skoro, koukej, babi, telefon, koukej. Skoro. Oni to vzali. Chceš teďka do hudu, kámo, kde ti to vemo auto, čo? A možná ti pomůžu. A jako bojím se, ale jdem, no. Já si to nevšiml. Ty to beru, koukej, teďka se podívej. To beru. Koukej, děda se podíval? Ty, skoro, koukej, to vezmu. To beru. Vzali to? Jo, do kapsy. Jdeme teďka za něm. Uvidíme schválně, kam to donesou. Schválně si je najdeme, protože podle mě, když už nenajdeme je, tak minimálně najdeme ten iPhone nebo tu krabičku, protože kam jak oni to otevřou, to bylo tak nasraní. Tak už teďka tady hrozně dlouho hledáme a kámo, asi jsme ztratili. Normálně nám prostě utekli. Takže máme potvrzený, že v Karviné se takovýhle lidi nacházejí, kámo. Jdeme rovnou na další test. Právě teďka mi přijel autobus a začínáme za 3. Já to takovou posunu. Kámo, pojď, běž. To je závod asi. No jo, zatím vyhrávám, je mi to líto, borci. GG. Důležité je vyhrát a nezúčastnit. Ne, počkej, naopak. Tak právě teďka stojíme na zastávce, kámo, tak doufám, že mě za tu dobu nedoženou. Tam stojí teďka. Tak teďka jsme znova zastavili, kámo, tak bylo že poslední zastávka před cílem. Pak je právě, teďka jsem vystoupil a kámo, jsem fakt mal testoval, že to vyhrál. Kom vyhrává. Kámo, tamhle vzadu, kluky. Jsme se na to trošičku vykašlali. Ale tímhle s tím jsme s ním ukázali, že autobusy v Karviné jsou, kámo, na dobré úrovni, protože kdybyste vyhráli vy, tak by to reálně bylo fakt jako 200 si nechám já. Mi to líto. Předtím, než půjdeme na další test, tak si povíme něco o historii Karviné. Přece jen Karviná nebyla vždycky označovaná za to nejhorší město v Česku. To mě zajímá. Byla v 19. a 20. století jedním z nejdůležitějších průmyslových center v Československu. Těžilo se tam podobně k Ostravě obrovské množství uhlí, což město proslavilo. Díky tomu se tam stahovali lidé z celé Evropy za prací, příležitostmi a lepším životem. Všechno v té době pro Karvinou vypadalo až moc dobře. No ale všechno musí jednou skončit. Ve 20. století začala těžba uhlí postupně ztrácet svůj význam. Lidé už moc uhlí nepotřebovali a ještě k tomu to extrémně začišťovalo ovzduší. Karviná tak přišla o hlavní příjem peněz a lidé se z města odstěhovali. Budovy, které kdysi zářily novotou, začaly chátrat. Když tak dodívejte se až do konce, protože na konci videa se budeme podívat do té nejhorší části v Karvině. Jako druhý test máme. Mě zajímá, nejhorší část Karviny. Pokud nám těch 100 korun dají, tak jim na oplátku vrátím tu stovku a ještě k tomu přidám 2 stovky. Ale já právě, že bych se potřeboval dostat do Olomouce. A tam máš nějaký kamarádů, ne? Kamaráda, že? Jo. Jsem se bouchal, pardon. Jako zajímá mě, proč prostě Karviná? Proč prostě městě je v Česku miliarda. No, miliarda zase. Tak stovky. Proč na Karviná? Karviná je za mě dobré město. OK, dobře, tak jo. Přišla, děkuji moc. Ale já vám ještě něco řeknu jenom. My děláme takový sociální experiment, takže já tu stovku vlastně vůbec nepotřebuju. Takže děkuji moc, že jste jakoby hrozně hodná a ještě máte takhle 200 zpátky. Jo, fakt. Máte to zpátky, já si to nemůžu vzít. Takže děkujeme moc. Kámo, tak reálně třeba třetí člověk, kterého jsem zastavil, jak mi hlavu 200 kilo. To cením od paní. Potom to šlo ještě zkusit fingy, ale to, co se stalo, jsem absolutně nepochopil. Ale já dneska mám rande s jednou holkou a já bych potřeboval 100 na kytku. A já jsem si zapomněl peněženku doma, jo. A popravdě... Ta babička, jak je úplně malinká, tak tady máte 200 na zpátek, ne? Jenomže ta babička ty peníze zpátky nechtěla, kamo, ona byla prostě, že ale experiment, nechci ty peníze, já je nepotřebuju. A i když se Fingy snažil ty peníze slušně vrátit, tak ona to prostě nechtěla. Tak jo, Fingy, kamo, ty jsme dostal 300, to je rozpomíný. To je hezký, jak ty babičky. To je strašně blbé.
A tak jsme se rozhodli ty Ne, 300 to je někomu dobrý. dát, ale z nějakého důvodu to bylo mnohem těžší, než jsme si mysleli. A dát 300? Chcete 300 jen tak? A místo toho, bychom ty peníze někomu dali, tak nám ještě někdo přidal další peníze. Jen tak 300. To bych nechtěl, kdybych dělal prostě experiment a... To nemůžete. Ne. Kámo, takže chceš mi říct, že ty místo toho, abys někomu dal 3 kg, tak jsi dělal ještě další věc. Další 2 kila na tom, takže jsem dával. Jako další věc, kterou budeme otestovat, tak je tady tohleto KFCčko. Protože jsem se jak koukal na recenze, tak tady tohleto KFko, jako je to takový něco mezi... takže 4, jsem- však je to... A zároveň 400. 4 hvězdičky jsou dobrý, kámo. Který jsme úplně random vyžebrali. Pokud to kávko bude fakt dobrý, tak jim to dáme jako díško. Ale ještě předtím, než budeme na ty výborné recenze, tady jsou. Lenka napsala, my jsme s přítelem navštívili KFC Karvina. A byli jsme to velmi poslední, zklamáni. my To jsme jsme si přišli to na papír, rovnou pásne na máčka, tom kelímky na poslali. zemi, na stole bylo ulepené, masné zbytky, obsluha nebyla schopná to podělit, takže jsme tam přijeli. Kámo, takový jsme byli fakt prázdní. Okamžitě podávám na hygienu. Tak, tady to mám. Dnes jsme byli s přítelem navštívili KFC Karvina a byli jsme velmi zklamaní. Hned co jsme vešli, po zemi špína, papíry, prázdné omáčky a kelímky na zemi. Dokonce i na stole bylo všude odlené masné zbytky jídla, obsluha schopná to uklidit, byli jsme 3 lidi, okamžitě podávám na hygienu. Krásně. Možná trošku přehnala Lenka. Připravám asi absolutně přesná. Víc foto, už nikdy více. A kam když se podíváte na ty fotky, tak to maso reálně je nějaká hadra. Ble, fuj, kde jsem udělal To bylo špatně. hodně lidí, ale žádný prodavač. Tak když jsme to objednávali, kam tam hrozně dlouho nikdo nebyl, pak tam někdo přišel, ale jako zatím v pohodě. Už nám tady donesli jídlo. Tak tohle to bude okamžik pravdy, jestli jim ty 400 dáme nebo ne. A jestli to maso bude vypadat jak ty recenzi, tak jo, tak tohle je karvinský twister. Nějaká je tam hrozně moc majonézy, to hrozně nějaký úplně hrozně divně namixovaný. Solidních 7%. Tak opravdu teďka jsme šli z KFCčka a kámo Fingy, myslíš si, že to stálo zde 400? Dal bys jim to jako dýško? Určitě ne, ale mám lepší nápad. Takže co my budeme dělat? Že budeme chodit za random lidma a zeptáme se jich, co nejšílenější udělají za tyhle 400. A ten, kdo udělá tu nejvíc crazy věc, tak to 4 kg dá. No to je takovou věc, tak jako, kdo udělá tu nejvíc šílenou věc, tak vyhrává 400. Tak jako bude to nejšílenější. Udělá někdo ještě něco šílenějšího? Roundup, to bylo OK. Oh shit. OK. Ještě někdo? Ty vole, OK. Kámo, co se děje? Ty vole, OK. Tak to chce potlesk, ne, ale, halo. Potlesk, Tak jo, tady máš 400, hele, dobrý. Tak jo, teďka finally jdeme do té nejhorší části v Karvinek. Co mám od toho očekávat? Kámo? Počkat, co? Aha. Jsi takový karviňák, tady ty víš, jako co tam... Prostě Karviné. A to do Karviné 6. Kámo, tady to je úplně crazy, tady se fakt jakože bojem, třeba. No máš tady, kámo, úplně takový ty fakt jako zanedbaný baráky, odpadky všude, To mám teda posprejovaný moc zdi. hezké. Tady Sorry, ten barák je Karviňáci, prostě ale... Co tam jako bydlí lidi? Toto je jedno z těch nejstrašidelnějších míst, které jsem kdy jako viděl. Jako bojím se tady přes den, kámo, a ještě v autě. Já nechci jako nikoho nic konkrétního hejtit, ale jakoby prostě celkově ta atmosféra toho místa je kámo úplně... Fuj. Jo, já z toho taky nemám úplně, moc že dobrý jako, pocit, až jako Lukome. smutno a zároveň jako trochu, kámo, máš strach, jak když tam prostě... No. Jste tady i spousta pěkných. Jako například Masarykovo náměstí, tohle obrovský letní kino a tenhle šikmý kostel svatého Petra z Alcantary. A tady tenhle ten kostel... Musím říct, že jako Karviná si to za mě nezaslouží, ale to by bylo pro dnešek pro tohle video všechno. Tak jo, tak zase příště. Čau!